Tam byly takový vyborzávátka, prostě, že se tím udělal, prostě tady to asi nechůbec, ne? Vůbec se na to nejde svojí. Ale vůbec. Tam, co jsem tohle teda smíkal, tak jsem to jako nepřišlo, nevím, jak mi patro. Jako jiný, jo, ale prostě to tam nebylo. Já už jim nezmíl, nějak jako. Mě je srandě. No, ty středňáci, dobrá rotace, teď to bylo dobře, jo, teď tam musíme dostat častěji. No ale ty já to nevidím. Padešel tu všechno. By měl být konec. Ne? Počkej, to bylo o 14. 40 minut. 35. minuta. Jo. Plus minus. Myslím, že jo. Má ten tape, prosím, že mi to je. Tížají! Kůvod! A mázíme, červená hází!
nevím, jestli si nám dáš na pole můžeš. Hele, Bacha, můžu ti dát těma fitku. To by binga. Na fitku jsi na tudu. Tak ti nemám, tak se můžu být pevný. Asi tak, ne. No tlačit se mi to nechce. No, počkej. To říkaj to. Hej! Že potřebuješ silnější jako, no, tak si nemohl použít to stejně, abys měl furt jedno z druhých. Tak jste tam si vidět. To je tolik milovanou, ale ne, to je perspektivní. Co pak, já se volnu, ale pak se těžko na nohu. Takže musel vyvět, že velký dám, musí prdět. Jsem půlku nahrával, že jsem nezapnul ten mikrofon. To pošlo tě smutný. Nevím, co to dělalo, jestli to někdo nahrávalo. Nevím. On ten Ček to vzal, ne? Já jsem měl 90. No. Měl kamaráda v Německu. No. Ten měl právě kameru, ale to bylo špatný. No. A ten mikrofon, já jsem mu pozval na svatbu, že nebyl a on byl. Jasně, tady byla kamička do pěna. A jednak měl kameru, tak jsem se mu pozval. Je na záznam nějaký pořádný. Jdu to chtěl nějakou velký lásky dělat na hodinu v přeše. Už to něco mohli vymyskat. Čau teda. Čau. Nějakou kvěši mi nás v přeše tady udělat. Já bych si měl. No. Má takový den taky na Vyšehradě. Kleky, běž dopředu! No, ale podívejte mi to šlo. Běž doleva, Kleky. Máš. Na víkend, na ten stejnu, když skončíme. My jsme to měli jak na Bohemce. Na Bohemce koukají lidi z Ukrajiny.
Ty si pak jen obkázej, vole, a platil tě. To nevím, asi ne. Zazvonili by tě, tak ne, viděli jsme vás v okno, ty jim to vydá. 250. Hele, když jste ve svým, tak 200. Až neděle. No, neděle. Kolik to má kapacitu, to bojem kapacitu. Jo, to ní, ještě tam se můžu způsobit. Kdyby si chtěl, tak tam možná do desítky tam toho narveš, ale to je strašně těžké. To novinka, kdyby tam musel být i ty protihráči. Si kop sám, ale. Takhle. Co je bude? Hej, bude, co je? Tomas, pojďte tam, čo jede? Dobrý. Čo ne, jenom to nahrává. Trvá! Ja, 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 ja,